Nazdar, Básek Šabásek. Nazdar, Básek. Co je? Tina se snaží udělat vlaštovku, ale moc jí to nejde. Eli, prosím tě. Už 2 hodiny, víš, Zdeni. Aha, no jo, tak aspoň máš papír do sběru. Ale já chci vlaštovku, chápeš to? No a vy ji neumíte? Ne, Ne, jo. To já ji taky neumím. Ale věděl bych, kdo nám k tomu pomůže. Jak vy to děláte? Čáry, máry, fuk, jedli nebo buk. Ne, to nějak nefunguje, to vaše kouzlo. No já nevím, zde nikoho si chtěl přičarovat, ale někdo je za tebou. Ahoj. Ahoj. Ale tohle je Ahoj. Růženka a je to úplná papírová čarodějka a umí z papíru neuvěřitelné věci. No a tyhle ty kytičky se jmenují Kusudama kytičky a patří do takové velké rodiny japonských skládaček z papíru, které se jmenují origami. No jo, ale co ta vlaštovka? Vlaštovka, nebylo by nejlepší se nejdřív na tu vlaštovku trošku rozcvičit? No, to je možná pravda. A Růženko, vy byste nás naučila nějakou skládací rozcvičku, jestli teda nějaká existuje? Jasně? My si tady uděláme trošku prostoru. Výborný. To je ono. Šup, můžete už jít na své místa. Výborný. To je ono. A mohla byste nám teď, Růženko, ukázat nějaký první skládací pohyb? Určitě. Takže dáme ruce k sobě. Dobře, upažíme a k sobě. A teď zase od sebe. Aha. Teď sebe. Dáme jednu ruku na rameno. Ale vy jste spíš udělala takový trojuhelník, tak možná na hlavu, abychom vytvořili tady trojuhelník. A další trojuhelník. Ano, máme. A všechno ještě k sobě. Dobře, složíme to takhle. Zase k sobě. A podél těla. Podél těla. A zpět k ramenu. A zase k ramenům. Hop. A upažíme. A jsme zase upažíme. Bezvadný. Nejdřív si vezmeme jednu nohu. Ano. Teď ji takhle otevřeme, za kolínko ji držíme. Chytneme za špičku. Máme ji vzadu. Tělo se předkloní. Noha se natáhne a ruce se složí k ramenu, upažíme a máme vlaštovku. A letíš, až spadne na zem. Bezva. Je, ale já vidím, že vy už tam jednu vlaštovku máte. No ale to je jenom jeden druh, těch je daleko víc. Jo. No teda to je něco, tak víte co, mě teď něco napadlo. My bychom si mohli zacvičit na písničku o vlaštovce a vy byste mohla během našeho cvičení třeba poskládat takové 3 druhy vlaštovek, šlo by to? Šlo? Jo, a my si potom vybereme, berete? Dobře. Bezva, a vy si připravte nějaké novinové čepice. Paní Růženka už skládá a my cvičíme na písničku Ej létala laštověnka. Dívejte, teď si taky trochu zaskládáme. Máme takovou novinovou čepici a takhle ji přeložíme na půl. A vznikne nám takový zobáček. Zop, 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 zop. A laštověnka tady kolem nás létá. Hop. A hop. A letí, dělá takové obloučky ve vzduchu a vždycky si se zobne něco ze země. To se totiž v té písničce zpívá, že se dotýkala země. Hop. A oblouček a zop, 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 zop. A dojedeme hezky zpátky na naše místa. A teď nám sedne na jedno ramínko a přeletí na druhé. Aha. A teď si sedneme, uděláme z nohou kopec a tady nám sedí ta laštověnka na tom kopci. A ona se rozhlíží takhle z kopce. A najednou přiletí krahuleček tady vedle ní a ona to vůbec netuší. Takhle se otočí, lekne se a zakřičí. Takže ještě jednou to zkusím. Laštovka se rozhlíží, vůbec nikoho neslyší, přiletí krahuleček, otočí se ano a vyděsí se. A ten krahuleček
má o laštověnku zájem. Má takovouhle chocholku na hlavě, křídla a takhle kolem ní chodí, naparuje se a chce se laštověnce zalíbit. Výborně, Zdení, krása. Ano, tak. A ptá se jí, kdy si ji vezme za ženu. A ona mu říká, že si ho vezme za muže, až začne suchá lipka zelenat. Takže my porosteme jako strom, jako nějaká lipka. Tady se zastavíme v takzvaném štronzu. A teď je tohle lísteček. A protože se lipka nezazelenala, tak lísteček upadne. A padá ze stromu. Ještě jednou to zkusíme. Roste strom, roste. Štronzo, spadne. Bezva. A ona, ještě ta laštovinka, se takhle chytne zobáčkem větvičky. Hop. A jak tak visí, tak se takhle houpe na větvi. Hop, hop, hop. A tady ještě se chytne a zase se houpe, houpy, houpy. Aha, takovou houpačku si udělá ta laštověnka. Bezva. A Zdení, mohl by si už nám začít hrát? Vidím, že krásně skládáte, to je nádhera, to se těšíme. My si to teď zkusíme i s hudbičkou. A letíme. Ej, letala, laštověnka letala. A vždycky se zobneme. Ej, letala, laštověnka letala. A sedne na jedno rameno a přeletí na druhé. Až sa ona černej zemi týkala. A laštověnka si sedne na kopec a rozhlíží se z kopce dolů. Přiletěl k ní krahulíček, malý pták. Přiletěl k ní krahulíček, malý pták. To se vyděsila a krahulíček se před ní teďka naparuje. Kdy sa budeš, moja milá, vydávat? A chytnem se zobáčkem a houpeme se na větvi. Já sa budu krahulíčku vydávat. Vyměníme nohy. Já sa budu krahulíčku vydávat. A roste lipka, až sa bude suchá lipka zelenat. A ještě jednou vyroste. Štronzo a padá. A můžeme si to dát hezky v kuse. Vlaštovky už se chystají. Ej, letala, laštověnka letala. Ej, letala, laštověnka letala. Až sa ona černé zemi týkala. Přiletěl k ní krahulíček, malý pták. Přiletěl k ní krahulíček, malý pták. Kdy sa budeš, moja milá, vydávat? Já sa budu krahulíčku vydávat. Já sa budu krahulíčku vydávat. Až sa bude suchá lipka zelenat. Tak pojď. Já jsem hrozně zvědavá, Zdení, já už se nemůžu dočkat. Už? 3, 2, 1, teď! Jano, Ježko, oči, to je nádhera, já vůbec nevím, které si mám vybrat, vždyť oni jsou všechny krásné. No, víte co, rozloučíme se a pak to tady společně oskoušíme, která nejlépe létá, jo? Můžeme? Nazdar, pásek, čapásek.